tak, ale prostě... Nejdeme. Můžeme začít. Já si vykračil. Asi přepnu toho na nějakou jinou hudbu. Ty si puste kytarový dole. Ale je to možný. Co? Už mě ukáže, když bych o ní mluvil. Kočička. No jo. Počkej, já ti bolí nohy, to musíš to ještě jednou. Můžeš ještě jednou? Promiň. Já přišel, že byla nafukovací. Ne, já jsem si v šoku. Máš vůbec takhle problém? Já to slyším tady, to vykručí v břiše. Ukázal, teď to vykručí v hlavě. Slyším tvoje myšlenky. Já když si takhle zaklepu, tak mi to i zvoní, hele. A tam ještě nečeš, jakou kouli jsem si tam dala, že mi to houkáme. Když to zaklepu, tak to i zvoní, dívej. Já tady si to dal papír, on to šustí furt, ale myslím, že teď to bude zvonit, to už se to bude. Je, hele, další kočička. No je v březí. Mám bříšku koťátka, posloucháš? Je to koťák, dvě koťátka. Tři koťátka. 4, 5, 8, to nemůže uníst. Víš co? Teď jsem dostal nápad, naučíme jich jezdit na motorce. To mi nenapadlo. Máš tady motorku? No samozřejmě. To je mašina. To je. Tak, já posadím kočičku na motorku. Nechytáme, já motorku nastavím. A pošleme ji domů. Laskáš rukou, Igore. No, klid, už pojedeš. Můžeš se už přestat klouzat a nakopnout tu motorku. Pořádně to prokuruj. Ty vole, to je krabát. Děláme se do kufru, co tam je?